Milé děti, vážení rodiče, přemýšlíte, kam vyrazit na dětský den? Tak už nemusíte. Základní škola Bratří Čapků a město Úpice vás zvou na ten náš Úpický. Ptáte se, kdy a kde? V sobotu 1. června v lesoparku Dlouhé záhony. Startuje se z prostoru, kde je umístěna lanovka. A to od 15 hodin do 16.30. A co na děti čeká? Stezka s pejskem a kočičkou, na které budou plnit různé úkoly. Za jejich splnění obdrží odměnu. V areálu pak bude dětem k dispozici skákací hrad, malování na obličej, třpitivé tetování, výroba různých věciček z nafukovacích balonků, fotokoutek fotobedna.cz a od zhruba 5 do 6 dětská diskotéka. Bomba, že jo? A navíc bude zajištěno občerstvení. A to bude také to jediné, za co na dětském dni zaplatíte. Přijďte si tento den užít. Jen prosím vás, nejezděte na Dlouhé záhony autem. Těšíme se na vás.